Margareta Křížová, CEAG, a prodávám fabriky a kromě toho radím lidem, jak nakopnout a rozjet biznis. To jsem já. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat do dalšího rozhovoru z naší volné série Jak podnikají profesionálové. A mým dnešním hostem je výjimečná profesionálka, poradkyně, žena, která udělala hrozně moc pro popularizaci drobného podnikání v Česku, za což ji nesmírně obdivuji, Margareta Křížová. Margareto, díky, že jste si udělala čas a přišla k tomuhle rozhovoru. Já děkuju za pozvání a za takový úvod úžasný. Já jsem záměrně neřekl investorka. Vy jste jako v očích veřejnosti hodně zavedená jako z pořadu Den D, kde jste jako překlopila nějaké své zkušenosti jako s poradenství, s podnikáním, ale jako sama se jako nazýváte investorkou spíše odlehčeně, máte blog z deníku Občasné investorky času. Přesně v závorkách. Tak. A to jsem přidávala postupně, nejdřív Občasné a pak času. Takže když teda se překlademe přes tenhle úvod, tak co jako skutečně jako profesně děláte? Co je jakoby vaší hlavní profesní náplní dneska v současnosti? Tak profesní náplní je prodej, poradenství v prodeji firem. Prodej firem, nákup firem. Myslím teď skutečně velkých zaběhnutých firem, kdy někdo si řekne, už toho mám plný zuby, už podnikat nechci, podnikám 25 let a děti nechtějí převzít ten biznis, takže to prodám. Takže to je, kdy vlastně nastoupím a společně s tím majitelem tu firmu prodáme. Hmm. A druhý je samozřejmě poradenství i startupům a začínajícím podnikatelům, to je taková moje srdcovka trošku, ale nejsem charita, takže i to je samozřejmě spoplatněný, sice dejme tomu nějak výhodnějc, ale to jsou takové dvě hlavní věci. Ta první část jakoby mi přijde extrémně zajímavá, hlavně v současné době, protože přece jenom jako ta generace těch průkopníků podnikatelů českých, kteří začínali v raných 90. letech, mý rodiče vlastně začínali, jejich firma existuje do dneška. Což je úžasný. Době. Je to náročný, rozhodně. Je to náročný. A takže vlastně mi přijde i dobrý tady tohleto téma trošku spopularizovat. Jako je jasný z toho, co jste řekla, kdo je na straně toho prodávajícího. Je to prostě zakladatel, společníci, jeho rodina možná, která se do toho nějakým způsobem dostala. Kdo stojí na straně toho kupujícího obvykle? Na straně kupujícího stály v 90. letech, dejme tomu do roku 2000, zahraniční firmy, které si vlastně takhle rozšiřovaly svůj trh nebo si přikupovaly třeba produktový portfolio. Pak se to začalo měnit a vlastně dneska už je to takový mix, řekla bych, že možná míň zahraničních firm a víc velkých českých firm, které si všímají těch úspěšných a vlastně dělají to, co dělali ty zahraniční investoři. Takže dneska už české firmy kupují české firmy a samozřejmě i pár zahraničních a samozřejmě někdy jsou to i finanční investoři, takže private equity fondy. Kdybychom měli pro laiky vysvětlit, jak ty private equity fondy fungují, přece jako není to úplně pojem, který by se pohyboval byl v tom běžném diskurzu, takže co to, jak fungují? No, co to, private co equity fondy taky měly jednu dobu poměrně těžkou pozici tady, protože měly nastavené ty limity, kolik nejmíň peněz můžou investovat, strašně vysoko. Takže když přišli na český trh, kde byly firmy, které mají obrat, dejme tomu 300 milionů, 500 milionů, tak to pořád pro ně bylo malý. Ale pak došlo k jiný věci, že si koupili, dejme tomu, na polském trhu nebo i na jiných trzích veliký firmy a pak si začali k tomu dokupovat ty menší. Takže vlastně tvořili takový jako impéria. Důležitý je, že private equity fond nekupuje na pořád, ale kupuje na určitou dobu a pak chce z té investice vystoupit, prodat úspěšně a prostě jít zase dál. Z čehož plyne to, že když chce někdo prodat private equity fondu, tak musí počítat s tím, že tam bude muset zůstat v té firmě ještě. Private equity fond přináší peníze, ale nechce tu firmu denodenně řídit. Než to strategický investor, ten, kdo si kupuje tu firmu a zná ten obor a pohybuje se v tom oboru, tak si chce koupit většinu firmy a možná na nějakou překlenovací dobu původní vlastník zůstane, aby ten přechod byl hladký, ale pak prostě může vystoupit, může vzít peníze a může odjet na dovolenou. Jasně. A začít se užívat. Což je málo kdy, protože když někdo 25 let podniká, tak pak ho nebaví sedět doma. Přesně, to si dokážu představit jako podnikatel. Je jasný, že spousta lidí, kteří zakládali ty firmy tady v Česku,
neměli, že jo, manažerské vzdělání, prostě neznali vůbec jako standardy nějakého řízení, prostě managementu, řídili si ty firmy podle svého, mají, to znamená, to jejich řízení je víceméně zvykové, tak jak si to zavedli třeba podle své osobnosti, možná někteří jakoby přijali nějaké standardy, ale jak velký je teda ten tlak, řekněme ze strany toho equity fondu nebo toho investora jako větší firmy, jak moc by měla mít ta firma jako nějakou standardizovanou jako strukturu řízení, jo? Řekněme, pokud jsem si to dělal jako po svém a teďka najednou to mám odejít z té firmy, takže předpokládám, že tam musí být jako nastavený nějaký jako proces řízení, já nevím, zavedené procesy, nebo jak velké jsou ty nároky, řekněme, pro majitele, třeba se na nás dívá pár majitelů firmy, kteří fakt uvažují o tom, že by prodali firmu. Co musí změnit před tím prodejem? Jaká je ta příprava? No, jako absolutně zásadní je finanční řízení. Pokud nemáte nastavené finanční řízení a řídíte finance firmy v excelovských tabulkách, případně tabulkách, které si namalujete tuškou, a tak to je trošku problém. Řada těch investorů finančních, pokud ta firma se jim opravdu líbí a je úspěšná, tak prostě dokážou s tím původním vlastníkem spolupracovat na tom, aby se ten finanční reporting dal prostě, aby se mu dala nějaká štábní kultura a může to fungovat. Nemyslím si, že je nutný dělat procesy řízení, jestli Karel řekne Václavovi, aby objednal tušky, Václav to řekne Marii a jako budeme dělat strašně složitý procesy, pokud ta firma funguje. Já jsem takový jako pragmatik, zastánce selského rozumu. Chápu, že když někdo vyrábí Boeingy, tak je těžko to dělat se selským rozumem, ale řada těch firm prostě může fungovat poměrně dobře. Já smekám před řadou těch vlastníků, kteří to dělali prostě nějakým svým instinktem a fungovalo to. Ale finanční reporting musí být. Jak těžce nebo lehce nahraditelná je ta osoba toho zakladatele? Hodně těch firm mi přijde, že je postavený vyloženě na tom, že ten člověk tomu vstiskl určitou jako osobnost, často je tváří té značky navenek. No, může být problém, a to může být u menších firm, kdy ten majitel je zároveň, tomu se říká ten rainmaker, ten, který přináší biznis, ten, který má na sebe navázaný všechny kontakty a vlastně pokud on odejde, ty sítě, pokud on odejde, tak ta firma nemá šanci získat prostě jiný biznis. To je problém a takový vlastník asi těžko může prostě odejít, protože by vlastně ta firma zůstala jako skořápka. Jinak, co byla ta druhá část? Ne, jako jestli je nahraditelný. A nahraditelný. Jako, nebo jak často se stane, že zkrátka jako je problém? Jo, už vím. Pak se někdy stává, že je to vlastník, majitel, autokrat. A že bez něj vlastně ty lidi vůbec nevědí, jako co mají dělat, to taky není ideál. Tak tam je potřeba, aby ten nový investor nebo nový vlastník zvážil, do jaký míry ty lidi jsou schopní se adaptovat na nový styl a nový vlastníky, anebo prostě jestli i když původní vlastník už dávno nebude firmu vlastnit ani řídit, tak mu budou volat, jestli můžou udělat to a to. Což se taky stává, záleží na stylu toho původního vlastníka. Děkuji za vysvětlení. Pojďme se teďka trošku více podívat na to, jak funguje to podnikání na té vaší straně. Laická představa může být, že máte nějakou provizi z toho prodeje, nebo že jste placená vlastně od hodiny jakožto poradce nebo od Mendeje. Jak to teda jednak, jako, jak vzniká váš profit? Případně jestli je jako hodně závislý na tom výsledku, jak se vám podaří vlastně vyjednat třeba lepší cenu. A jak vypadá ten jakoby proces vlastně od prvního kontaktu dál? Tak začneme u penězích, ty jsou vždycky až na prvním místě. Takže ta odměna poradce v připrodeji firmy se skládá ze dvou částí. Jedna je pevná měsíční odměna a druhá část je takzvaný success fee, neboli odměna za úspěch. V řadě případů, a ta odměna za úspěch se pohybuje v procentech. Čím vyšší částka prodeje, tím nižší procento. Takže dejme tomu, že se můžeme pohybovat někde mezi 3% a 10%. Někdy je tlak majitelů, který prodávají, říkají, tak
pojďme, uděláme to jenom za čistý success, jenom za čistou odměnu za úspěšný prodej. Teď to budete chtít taky prodat. A já říkám, a to je právě ten problém. Já to budu chtít prodat tak strašně, že v momentě, kdy tam nastane nějaký moment, nějaký riziko velký, kdybych vám správně měla říct, pozor, neprodávejte, tak vám to neřeknu, protože samozřejmě budu chtít svoji odměnu. Kdežto při tom rozdělení, já vím, že nedělám od začátku takzvaně zadarmo, protože se vždycky může stát, že prostě to nevyjde, a přiznám se, že ani jako jsou firmy, které prodávají jenom za success fee, ne. My prostě máme tyhle dvě složky. Takže pokud teda to jako chápu jako v nějakém logickém důsledku, tak vy jste jednoznačně na straně prodávajícího, pokud je teda to vás je profesní osloví, etika. Přesně tak. To znamená, berete pravděpodobně i to vyjednávání, předpokládám. To znamená, jako oni s vámi dělají přípravu, ale vy jste ten, kdo jedná s tím případným kupujícím a oslovujete třeba, já nevím, jaký je ten první krok? Děláte třeba nějakou prezentaci, kterou rozesíláte? Nebo? No, záleží na tom. Někdy nás osloví přímo majitel firmy a řekne, přečet jsem si o vás něco a chtěl bych se pobavit o tom, jak mi můžete pomoct prodat moji firmu. Někdy naopak kupujeme, můžeme být i na druhé straně. Kdy kupujeme na zakázku, vlastně přijde za náma náš klient z Francie a řekne, rád bych si tady koupil firmu v tomhle oboru. Která vyrábí třeba plasty. Nebo... Přesně tak. A my vlastně musíme ten trh zmapovat, najít firmy, které by vyhovovaly i kvůli jiným kritériím, obrat, velikost, zaměření, export, neexport. A pak jdeme za tou firmou a ptáme se, jestli by nechtěli prodat. A tam jsme teda na druhé straně. A musím říct, že někdy je to komický, protože někdy ty majitelé o tom vůbec ani neuvažovali a jsou jako, proč jste oslovili zrovna mě a proč bych to měl prodat? Mám problém? Říkám, naopak, jste hvězda, proto vás oslovujeme. Takže jako můžeme být prostě na obou stranách, nicméně když jsme na straně prodávajícího, tak prostě hájíme 100% jeho zájmy a opravdu ty vyjednávání můžou být poměrně tvrdý. Většinou je to tým, to znamená, nejsem to jenom já, ale jsou to kolegové právníci. A jako ty začáteční hovory jsou většinou ty lidi, když jsme na straně prodávajícího, si chtějí povídat, chtějí vědět, jak ten proces vypadá, co je čeká, chtějí vědět, za kolik to mají prodat, což je vždycky poměrně těžký, protože mají pocit, že to můžou prodat za mnohem víc, protože si někde přečetli, že někdo prodal za prostě horentní částky. To je taky náš úkol trošku jako usměrnit ty očekávání, ale samozřejmě vyjednat co nejlepší cenu. Ten, kdybych se ještě zaměřil trošku na ten proces, tak předtím, než vůbec někoho oslovíte, tak předpokládám, že děláte jakoby nějaký úklid trošku v té firmě. Jo, přípravu na due diligence. Přesně tak. Takže jako co je výstupem? Výstupem je teda asi nějaká prezentace, která tu firmu představuje, nebo třeba tím případným kupujícím voláte osobně a říkáte, mám tady zajímavou firmu a teprve poté jako připravujete pro ně nějaké podklady? Nebo... Ten proces je ten, že když se teda domluvíme s majitelem, řekne ano, chci do toho jít, začneme prodávat, tak se udělá takzvaný teaser. Samozřejmě tomu předchází to, že se ujistíme, že v té firmě je všechno v pořádku, takže i my si děláme takovou jakousi malou due diligence, abychom nenabízeli firmu, kterou pak řekneme, ups, on je tam ten a ten problém. Takže připraví se teaser, do toho se dá opravdu základní informace, co ta firma dělá, jak dlouho funguje, v jakém oboru se pohybuje, jaký má finanční výsledky, a dohodneme se s tím majitelem, koho by chtěl oslovit. A koho třeba i my bychom navrhovali oslovit na základě našich kontaktů. No a pak se rozešle teaser a v řadě případů já volám prostě těm, který jsme oslovili, buď jsou to naše kontakty, anebo prostě voláme řediteli té firmy. Není to tak, že se posílá teaser na info@microsoft.com. Takže to, a to je taková jako docela dobrá, takový lakmusový papírek, jak vlastně ta firma, jaký bude zájem. Málo která firma má asi takové rezervy, aby mohla hnedka koupit lusknutím prstů jinou. Takže předpokládám, že tam je jako potřeba i nějakého uvěrování na druhé straně. Předpokládám, že tohle vlastně není vaše práce, že vy předpokládáte, že ten kupující si zajiští svoje vlastní finance, nebo zprostředkováváte i nějakou... Ne. Když jsme na straně kupujícího, tak opravdu zase ta naše úloha je vyjednat
a řídit celou tu transakci. Prostě být na straně kupujícího, ano. Zajistit, že ty podmínky, které on navrhuje, jsou přijatý, anebo se dosáhne nějakého kompromisu. Děláme due diligence, to znamená prověrku, jestli je všechno v pořádku, ale v financování si zajišťuje ten kupující sám. Jako ve většině případů je to buď to komplet úvěrem, nebo je to třeba kombinace úvěr a kapitál toho kupujícího. Moje zkušenost taková s prodejem firem, nemám zdaleka tak rozsáhlou jako vy, ale mám pocit, že když majitelé jako uvažují o prodeji, teď mají zaměstnance, tak většinou nechcou, aby se to v té firmě vedělo. To je. takže jako podepisujete vy nějakou mlčenlivost a musíte se zaručovat, že teda jako, nebo předpokládám, že často ty jednání asi probíhají mimo firmu, že jo? Jasně. Jednak podepisujeme mlčenlivost a je to zase naše profesní etika, tak jak se ten majitel prostě cítí v tu chvíli, že chce nebo nechce informovat. Je poměrně těžký neinformovat top management. Minimálně finanční ředitel. Minimálně finanční ředitel jako bude muset připravit výsledky za třeba poslední 3 až 5 let. A i když zažila jsem taky, že se říkalo, máme mimořádný audit, prostě kdy ten majitel opravdu nechtěl jako vůbec, aby nikdo věděl. Je to velmi obvyklý. Ani nedoporučujeme, aby celá firma, všichni zaměstnanci hned na začátku věděli, že se něco takového chystá. I když vlastně většinou je to pro ty zaměstnance poměrně pozitivní krok. Ale zažili jsme jako komické příhody, kdy jsem předstírala, že jsem návštěva ze zahraničí, měla jsem černý brejle, paruku jsem neměla. Ale jako nesměli jsme říct, že jsme poradci, kteří se jdou dívat na to, jak ta firma vypadá. A tak to je na každém a my to respektujeme. Chápu, pokud to není, pokud to nezachází do nějakých extrémních podob. Pojďme se teďka ještě trošku podívat na ty oceňovací modely, protože jako ten konvenční je, že se zkrátka vezme zisk firmy, použije se nějaký násobitel, který reflektuje, o jaký biznis jde, je to konzervativní odvětví, kde není moc velká perspektiva, že by ta firma enormně rostla. Jasně. Když je to IT firma, tak ty násobitele to letí do nebes. Ale jakou metodiku, pokud teda nějakou máte, používáte vy? Jak vlastně přistupujete k ocenění firmy? Co je takový ten jako hlavní vzorec, řekněme? Pokud vůbec tomu přistupujete takhle systémově. Dvě části jsou. První je takovej ten úplně jako pohled ze top view, kdy si vezmeme finanční výkazy, podíváme se na EBITDA, což je provozní zisk plus odpisy, velmi, velmi jako jednoduše řečeno. A ta EBITDA by měla potom být použitá pro nějaký násobek. Říká se, že vlastně na trhu ten průměr u běžných výrobních firm je někde mezi, dejme tomu, 5 až 7 až 8. A samozřejmě to není celá cena. Jako když jsme na straně kupujícího, tak chceme dát na stůl k tomu ještě, pardon, kupujícího, prodávajícího, ještě vlastně nějakou prémii za to, že mají nějaký výlučný postavení na trhu, nebo mají super zakázky, mají podepsanou práci na dalších 5 let. Prostě je vidět, že ten biznis má šanci kontinuálně běžet a růst a bude se mu dařit dobře. Druhá část je, kdy vlastně v našem týmu je kolega, který nedělá nic jiného než oceňování firem a ten potom s tím vlastníkem sedí, dívá se, co za těma číslama vlastně je a z toho dojde k nějaký, většinou je to nějaký interval, co za kolik je tu firmu možný prodat. Jo, ale stalo se nám, že prostě majitel měl pocit, že za míň než za 500 000 se to jako rozhodně, za míň to neprodá. No tak pak to prodal za 200 milionů. Nejdřív se na nás zlobil, že prostě srážíme cenu, ale pak pochopil, upřímně řečeno. Proto si vás ostatně najímá, že? Proto si nás najal, ale ten trh si řekne. Jako, tak to je. Řekněme, že v té úvodní fázi, jako přijete do té firmy, nějaký takhle oceníte tím modelem, máte nějakou hypotézu, nějaké té ceny. Jak přistupujete k tomu cenovému vyjednávání? Mezi vyjednavači je velký spor od věky, jestli je výhodné říct jako cenu jako první
A nebo jestli naopak je lepší to nechat na protistraně. Takže předpokládám, že vy se teda snažíte, já jsem taky toho názoru, že se snažíte dotlačit protistranu k tomu, aby dala svoji nabídku jako první. Ono to má i takový jako profesní postup, pokud v podstatě prodávající by měl mít možnost se s tou firmou si udělat nějakou představu a poskytnout kupujícímu nějaký informace, které nejsou úplně ty nejdetailnější, není to ještě úplně jako plná due diligence, ale na základě těch informací, což jsou hlavně finanční výsledky a plus informace o klientech nebo o zákaznicích a o nákladech samozřejmě, tak ten kupující by měl předložit takzvanou indikativní nabídku. Mm-hmm. Která se bere, že to není závazný, že to je prostě na základě nějakého omezeného penza informací, ale samozřejmě prostě to je, kdy jde s cenou ven. Takže když jsme na straně kupujícího, tak samozřejmě se snažíme dostat co nejvíc informací, aby ta indikativní nabídka byla co nejblíž. Když jsme na straně prodávajícího, tak prostě bychom si nechali jazyk uříznout, než bychom řekli, za kolik to prodáme. Kápu. Řekněme, že já nevím, vy máte, že je velký rozdíl, jo, mezi těma představama. To znamená, vy třeba máte představu, že byste tu firmu chtěli prodat za 50 milionů, ale kupující strana nabídne 40. Mm. Jaká je vaše třeba obecně strategie, jak přistupovat tomuhle? Jako snažíte se jako se přiblížit, zalíbit, nebo jo, nějak to reevaluovat? To znamená, jako předpokládám, že v ideálním světě by ty nabídky byly velice podobné, že jo? Protože by obě strany došly k podobnému nacení, ale jako v ale reálu to bude v ideálním přesně světě, tak. No, tady je docela dobrý a velmi užitečný mít zkušenosti z obou stran, to znamená jak ten buy side, to znamená poradce kupujícího, tak i sell side, poradce prodávajícího. Takže i když jsme na straně prodávajícího a ta nabídka je nižší než to, co ten prodávající má představu, tak my si dokážeme představit, proč to tak je. Takže dokážeme tomu prodávajícímu říct, jako tohle je asi reálný, možná, že se nám podaří vyjednat o 10% výš, ale není to tak, že byste dostal jednou tolik. Nebo není to tak, že byste dostal o 50% víc. To prostě přeci jenom jako jsme realisti. A je naším úkolem prostě toho prodávajícího buď to přesvědčit, že to je dobrá cena. Případně se dá ještě hrát i s tím, jak vlastně ta transakce bude nastrukturovaná. Že se třeba dá kousek ceny naváže na výsledky budoucí ve firmě. Ale říkám kousek, není to tak, že jako... Chápu, že tohle je asi výrazně jednodušší u těch jako konzervativních oborů, kdežto u těch jako dynamických tam to může jako lítat. Jako u IT, no. Upřímně řečeno, tam někdy člověk jako člověku to rozum nebere. Chápu. Já teda obzvlášť jsem háklivá na to, když mi někdo říká, že má úžasnou firmu a má uživatele. Protože uživatel užívá zadarmo, zákazník platí. Jo, což, když se podíváme jako na řadu firm, které prostě úspěšně dělali IPO na burze v Americe, Snapchat, jo. Snapchat má obrovský jako kvantum uživatelů, ale uživatelé užívají veselé a peníze nikde. Pojďme ještě se podívat na to, jak funguje vůbec ta vaše poradenská společnost, CEAG. Vy jste tam tři partnerky zakládající. Zakladatelky. Jak se vyvíjela jakoby personálně, jo? To znamená, jako je to nějaké spojení více poradkyň, nebo předpokládám, že dneska ten tým asi máte výrazně větší, takže jak funguje třeba, protože u poradců je to tak, že jako vědomosti, know-how, kontakty jsou často vázané právě na tu osobu, jo? Takže jak fungujete vy spolu a po téhle době, jak to vidíte zpětně, jako nastavila byste třeba něco jinak vlastně v tom fungování té společnosti? No, fungujeme jako tři manžele, jako po 93, tak to je dlouhá doba. Zásadní je říct, že máme i muže ve firmě. To je častý dotaz, když lidi zjistí, že jsme tři ženský jako společnice. No, vyvíjelo se to vlastně, já jsem potkala úplně původní zakladatelku, což je Američanka, Lori Spengler, v roce 91, kde jsme se potkali ve White & Case, kde já jsem byla jako LFka, vařila jsem kafe, brala telefony a dělala jsem všechno, bylo to úžasný.
No a vlastně s tou jsme v roce 1993 založili firmu, kdy já jsem tenkrát měla úplně miniaturní, super minoritní podíl. Pak za pár měsíců přišla další kolegyně a vlastně se to tak jako prolínalo a měnilo, v čem jsme radili. V těch 90. letech sem přicházely firmy, které tady zakládaly svoje evropské pobočky. Pak se začaly kupovat firmy, pak jsme radili i takovým jako investičním bankám jako Lehman Brothers, Salomon Brothers, který už neexistují. Salomon Brothers nás měli hrozně rádi a říkali nám Salomon Sisters. Takže, ale všechno to byla jako úžasná zkušenost a vlastně se to vyvíjelo tak, jak šel trh. A prostě bylo všude spousta příležitostí a člověk se učil za pochodu. Kolik vás dneska funguje jako interně a externě? Využíváte třeba hodně externích poradců? Nebo? Za dob zhruba před 10 lety, 12, jsme vlastně měli skoro 30 lidí interně. Dneska už ten to funguje vlastně jinak. Dneska máte jádro, my máme zhruba 8 lidí a vlastně externisty, s kterými ale spolupracujeme třeba 20 let. A vlastně, když je vždycky transakce, tak postavíme tým. A ten tým dělá na projektové bázi. Jaké poradce si vybíráte? Co jsou odbornosti, které typicky potřebujete jako do tohohle týmu? No, já musím říct, že si nedovedu představit, že bych fungovala bez Michala Mareše, což je právě ten finanční analytik, který má za sebou prostě praxi ve velké čtyřce, ale dneska je sám a je úžasný, je to praktik, a hrozně dobře se s ním lidsky spolupracuje a samozřejmě právníci. Jo, a vždycky to musí být lidi, kteří jsou tak jako open-minded. Jo, ty jednání obchodní, ty o tom prodeji těch firem, to je vlastně divadlo. Jako mě to teda nesmírně baví. Někdy jsou ty vlastníci těch firem zhrozený, prostě co tam jako probíhá, že se zvyšuje hlas, ale všechno to je pokr, jako jo, to je, musíte dělat poker face a dělat, že tohle nám vůbec nevadí a naopak tohle je bezvadný a teď to třeba třikrát přerušíte a musíte odejít na chodbu. Je to prostě divadlo, kdo z koho, kdo dřív mrkne a kdo to líbí jedna. Super, díky za to upřesnění. Pojďme se ještě trošku podívat na tu jako stránku podnikatelskou. Je jasný, že váš jakoby business model je nějaká odměna od toho zadavatele. Jak moc participují ti externisté na výsledku té transakce? Nebo jsou prostě placeni od hodiny, já nevím. Jo, jakoby snažíte se jakoby je angažovat i na tom případném zisku, nebo jsou opravdu jenom zaplacení od výkonu? Záleží na tom, jak velká ta transakce je. Někde jsou placeni za hodinu, třeba hodinově, a někde, když jsme opravdu dělali velký prodej velkých firm, tak tam prostě byli zaangažovaní i jako procentama z toho success fee, protože pokud se prodává větší firma, což může být prostě firma 300 milionů obratu ročního výš, tak musím říct, že je to velmi intenzivní, dělá se po nocích, dělá se víkendy a myslím, že nikdo prostě, každý musí vidět světlo na konci tunelu a tu odměnu, když prostě v neděli v 10 večer píše maily, případně čte smlouvu anebo prostě vymýšlí, jestli se, jak vlastně se to nastrukturuje. Margaret, já vám moc děkuji za rozhovor. Myslím, že i naše diváky potěší, jsme se pustili do úplně jiného směru, než jaký obvykle poskytujete. Doufám, že to jako přispěje k vašemu mediálnímu obrazu. Protože pro mě to je extrémně zajímavé, to, o čem jsme se bavili. Doufám, že i pro naše diváky ještě jednou díky, že jste si udělala čas a přišla k tomuhle rozhovoru. Já děkuji moc za pozvání a bavilo mě to.